Ahoj, zdravím všichni nadšené hobaře a hobařky. Máme to tady poslední den v roce 2022. Byl to neskutečný rok, nejenom z pohledu hobařského. Já jsem vám chtěla moc poděkovat za to, že jste ho se mnou prožívali, že jste ho se mnou sdíleli a musím říct, že si vaší podpory neskutečně vážím. Doufám, že vás budu bavit i v roce 2023. No a už jenom stačí asi popřát všem, abyste ho prožili ve štěstí, ve zdraví a s někým, koho milujete. Mějte se moc hezky a už jenom na závěr bych chtěla říct, poděkujme v srdci také té přírodě, která nám všechny ty houbařské dary nabízí. Chraňme ji a pečujme o ní, aby i ty následující roky stály za to, jako stál za to tento. Mějte se moc hezky a na zdraví.